Ahoj, já vás zdravím. Terka je zpátky. Mám tu svoji kolegyni Elišku. Ahoj, Eliško. A máme tu dokonce i dneska našeho, nechci říct kolegu, máme tu herce, velice aktivního herce Petra Floriana. Ahoj, Petře. Ahoj. A já tě uvedu předtím, já jsem si to teď tady všechno zaktualizovala, takže Petr Florian, dámy a pánové, vystudoval vyšší odbornou školu hereckou v Praze. Předtím ale vystudovala třeba ještě i střední školu jako zdravotní, takže proč ne? No ale je důkazem toho, že herectví se můžeme věnovat i v pozdějším věku, ne úplně třeba od útlého mládí. A během studia už hostoval v Liberci, v divadle FX Šaldy, v divadle Reduta, na Vinohradech. Je zakládajícím členem divadelní společnosti Puls a Formela a je i hostujícím hercem divadelní společnosti 3D Company v Praze. A to se mi moc líbilo, to tady taky řeknu. Bez nároku na honorář cestoval asi měsíc po Indii, kde hrál pohádky pro děti. To se cení. A už od roku 2012 je ve stálem angažmá v Příbrami. No a mimo jiné také hrál v divadle Minaret, v Černém divadle Animato a hrál i v divadle Na prádle. Takhle, abych to zkrátila. Pochází ze Znojma, odkud Petra znám, takže děkuji, že jsi dorazil. Ahoj, Petře. Já děkuji za pozvání. Já jsem to tady už řekla předtím. To, že už jsi, nebo že jsi se začal věnovat herectví v pozdějším věku. Co tě k tomu takhle vedlo, dostat se k tomu až tak později? Já nejsem úplně průbojný typ, který by u divadla asi neměl teda tím pádem být. Ale mě vlastně v podstatě donutila moje spolužečka na střední škole ve druháku. Protože věděla, že jsem takový komediant a že mě baví jako divadlo. Ale nikdy jsem nenašel žádný dramaťák, kam bych se mohl přihlásit. A neměl jsem ty ostrý lokty a ona ho našla, zavolala tam, přihlásila mě tam a řekla mi prostě, v úterý jdeš na dramaťák, tady máš adresu. Tam jsem přišel, tam jsem se zabydlel, byl jsem tam 6 let, hrozně mě to bavilo a říkal jsem si, že to prostě chci zkusit někam na nějakou hereckou školu, no. A ono to vyšlo. To tě takhle napadlo přímo na tom dramaťáku? Co byl ten první pocit, že jsi řekl, tyjo, to je super? Ne. Moje máma hrála ochotnické divadlo a vždycky mi o tom vyprávěla. Bylo to strašně zajímavý, vtipný. Vyprávěla mi všechny ty epizodky, co se jim děli. Jako když hrála třeba Sněhurku a přilepili se jí vlasy k polštáři a nemohla se otrhnout. A mě to vlastně hrozně bavilo. A říkal jsem si, tohle bych chtěl taky někdy zkusit a taky by mě to asi bavilo. Ale nikdy jsem nebyl ten průbojný, přesně, co jsem říkal. A nechtěl jsem, nebo nechtěl, neměl jsem ty ambice takový velký, abych řekl, já chci být herec. To vůbec. Dá se říct, že tě to vlastně vůbec nenapadlo? No, nenapadlo, no. Takže jsi šel na zdravku? Ano. A to jsi i dokončil dokonce? Dokonce 2 zdravotnické školy jsem vystudoval. Protože já jsem vlastně studoval střední školu, pak jsem začal dělat ten dramaťák a po té střední jsem šel na přijímačky na JAMU v 18 letech. Ty nevyšly, tak jsem si řekl, že teda půjdu dál v té zdravotnické dráze. A po těch 3 letech vyšší odborné školy té zdravky, tak jsem si říkal, tak já to ještě jednou zkusím, mě by to bylo vlastně líto to neskusit. No a už jsem nešel na vysokou školu, ale šel jsem na Vošku, kde samozřejmě ty šance jsou větší se dostat, protože je to soukromá škola, že jo. A zkusil jsem to, vyšlo to, hlásilo se nás docela dost v té době, takže to vlastně bylo takový prestižnější podle mě, než je to dneska. A to vyšlo, takže jsem šel, místo toho, abych nastoupil do nemocnice, tak jsem šel na školu a teď jsem tam, kde jsem. Aha, tak to je hezká cesta, taková vlastně jako neúplně přímá. Ne. No, vlastně u nás tady ty naše podcasty poslouchají lidé, kteří mají zájem o herectví a zvažují, že by ho chtěli studovat, ale vlastně ne vždycky mají na to ten věk, kde se jako uvádí, že jako optimální prostě jít na tu konzervatoř, ale třeba zjistí, že je divadlo nebo herectví baví v 25, ve 30. Tak jak ty se na tohle díváš? Má to jako třeba cenu? Rozhodně. Já si myslím, že dneska jsou ty možnosti už úplně jinde, že je za prvé mnohem víc těch hereckých škol
A za druhé se dělá spoustu kurzů, které ty lidi můžou absolvovat. A myslím si, že když mají talent, tak rozhodně je spousta lidí, kteří nemají vůbec žádnou hereckou školu a jsou v angažmá a hrajou divadlo a hrajou ho skvěle. Takže si myslím, že by lidi, kteří mají tu ambici být hercem, baví je to, chtěli by to dělat, tak by prostě měli pro to udělat maximum a jít si za tím. Ať je jim kolik chce let. Dobře, to je hezká odpověď. No já bych se ještě zeptala právě, jak mluvíš o těch lidech, co jsou v angažmá a nemají třeba žádnou hereckou školu, tak jestli to může být nějaká překážka, protože dost často slyšívám jako různé názory, že člověk může mít jenom tu damu, jinak to prostě jako nedotáhne. A i vlastně třeba ta voška je taková jako brána, jako něco míň, třeba u některých odborníků z branže, tak možná jak ty se na tohle díváš? Já si myslím, že záleží na tom, jaké má člověk pedagogy nebo toho člověka, který ho vede na té cestě toho herectví. Protože myslím si, že je strašně moc talentovaných lidí, kteří jsou z vošky a i když prostě mají tu nálepku té vošky, tak jsou fakt dobrý a jsou oceňovaný, mají ceny Itálie. A my jsme měli tenkrát, náš ročník měl velký štěstí na pedagogy a já jsem za to strašně šťastný. A myslím si, že lidi, kteří nemají vzdělání a jsou v angažmá, tak mají možná tu cestu těžší v tom, že se musí učit ty základy, které vás na té škole nebo na tom kurzu naučí. Jakože netočit se zády k lidem a hlasová technika a tyhle věci, že to si musí ten člověk asi mnohem hůř osahávat a učit se to. Když to vystudujete nebo absolvujete nějaký kurz, tak už máte ten základ, o který se můžete opřít. V tomhle je to asi těžší. Ano. To souhlasím. A třeba i v tom, jako vůbec dostat se do divadla nebo dostat se do toho angažmá, aby třeba ten člověk jako přesvědčil vlastně někoho, že na to má nebo že prostě může být členem toho týmu, i když třeba nemá žádnou tu školu. Já myslím, že to je taky dost o náhodě. Nebo co tak vím, tak spousta lidí se třeba dostane do angažmá díky tomu, že o nich někdo ví a dohodí ho do toho souboru. A on se zrovna hodí typově. To je taky o tom, jestli jste typ, který tam zrovna potřebují do toho souboru. Protože to musí být vyvážený samozřejmě. A já myslím, že když prostě člověk chce jít do angažmá, tak by určitě neměl váhat obeslat ty divadla, ale vždycky je lepší jít osobně do toho divadla, znát ten repertoár, když už teda cílíš do toho nějakého konkrétního divadla, tak nakoukat si ty hry, jestli tě to vůbec bude jako zajímat být v tomhle divadle. A když už teda jo, tak jít potom za uměleckým šéfem, říct mu, já jsem ten a ten, chtěl bych tady u vás hrát, můžete se na mě přijít podívat tam a tam. Samozřejmě nejdřív hledáte vůbec někoho, protože když mají plný stavy, tak samozřejmě vás nevezmou, že, do angažmá. A jak jsi se dostal do angažmá ty? Náhodou právě. V Příbrami hledali mladýho kluka do jako na hostování do role v Dámě s kameliemi. A já jsem teda byl dohozen mou pedagoškou z vošky, protože ta znala mého uměleckého šéfa současného, takže mě tam dohodila, já jsem si tam zahostoval, pak mi dali hostování v pohádce a po té pohádce už přišlo angažmá. Takže například takhle. Takhle, přesně. A ty už jsi v tom angažmá jako dost let, vlastně co, 10 let, je to tak? 10 let, ano. Počítám správně. Ano. A jako dokážeš popsat třeba to, když seš tam první rok, když tak objevuješ a je to takový živý pořád a najednou seš v tom angažmá, oni spoustu lidí na to nahlíží, že už se potom chodí, nebo slyším názory, že se už chodí spíš jak do práce, jakože, ale ono to nemůže být úplně tak moc jako práce jako u někde u mašiny nebo jako někde v obchodě. Ono to vlastně musí být pořád takový nějaký tvůrčí, nebo jak to dokážeš popsat těch 10 let jako v divadle? Je velká pravda, že člověk velice rychle přijde o všechny iluze a ideály. To, co vás učí na škole, najednou jako nemáte úplně možnost provozovat v té praxi, protože takový to jako, že se budu někde rozeznívat a tohle, tak najednou přijdete do divadla, kde jste v šatně s dalšíma 5 lidma, nemáte vůbec prostor pro sebe, chcete se někam schovat, tak jdete na jeviště se schovat tam někam do rohu, abyste se teda mohlo rozeznít, ale to velmi rychle prostě od tohle úplně upustíte.
a hlavně najednou děláte hry, do kterých vás obsazují. Ne, že si vybíráte, v čem byste třeba chtěli hrát. A na začátku samozřejmě každý, kdo nastoupí do angažma, tak hraje hodně, slouží tomu divadlu, takže hraje menší role. A hodně rychle se otřískáte, což je vlastně dobře. A získáte nějakou tu rutinu. Ale když už jste v tom angažmá dlouho, tak už začnete vidět do těch zákulisních věcí, ty vztahy jsou trošku jiný. A někdo to nevydrží a vlastně odejde, což je zdravý. Já už mám teda teď těch 10 let za sebou a taky si říkám, že už bych asi měl změnit vody nebo prostě to risknout a jít na volnou nohu, protože je to vlastně i o té duševní hygieně. Když se tam ty lidi tolik nestřídají, tak tam není ten čerstvý vítr v tom souboru, že jo, a vy už jste takový jako semletý tím. To je v každý práci, to není jenom v tom divadle. A je pravda, že teď, když jsem sem jel za váma na podcast, tak jsem si sepisoval na Instagram, vždycky dělám takovou pozvánku na listopad, teda na měsíce, teď jsem to dělal na listopad. A mám tam 15 nebo 16 představení, takže budu hrát v podstatě obden. A to už je trošku jako když chodíte do fabriky a vlastně je to vyčerpávající a člověk potřebuje fakt potom oddech na nějakou dobu, aby se znova jako nabral ty síly a tu chuť do toho. A mě tu sílu a tu chuť a ten nový vítr dává to, že můžu hostovat v jiném divadle. Že jsem v jiném prostředí, hraju jiné věci, protože to oblastní divadlo je vlastně dost zaměřený i jako na komedie, protože ti diváci to milujou, my to takhle máme prostě v té Příbrami. Máme tam víc těch komedií a teď já vlastně v té Praze v 3D Company dostávám role dramatický, vážný, dost proti mému naturelu, což je vlastně skvělý a je to pro mě výzva a mám hezký příležitosti, no. A to mě vlastně jako dobíjí ty baterky. Jaký to má naopak plusy, to angažmá jako takový? Dokážeš, on to má plusy i mínusy, má, že? Má. A vím, že někteří spíš jdou a cílí potom být v angažmá, ale myslím si, že v téhle době se to tak mění, ty nastavení, že všichni přece radši jsou a jdou po projektech, než po angažmá. Já si myslím, že pro člověka, který začíná u divadla a třeba má vystudovanou školu a má větší šanci se dostat do toho angažmá, samozřejmě, protože oni se koukají na to, jestli jste vystudovaný nebo ne, že jo. A když jste teda mladý a jdete do angažmá, tak se hrozně rychle vyhrajete. Aspoň za ty 2 roky třeba. A to je velký plus, že se fakt jako otřískáte a je to dobrý. A samozřejmě asi i během těch projektů, ale já si myslím, že to angažmá je takový intenzivnější, tam hrajete hodně a fakt jedete. A to je asi to největší pozitivum pro mě, co si myslím. A samozřejmě taky, že máte jistý peníze, protože jste zaměstnaný. Jak velký? Malý. Oni si všichni hodně myslí, malý. Že je herectví hodně ne. Jako bohatá záležitost. Ne, malý. Je to strašný. Jako pokladní v Lidlu má větší peníze než vy v divadle. Je to smutný, ale bohužel je to tak. Musíte točit seriály a pak se uživíte. K seriálům se dostaneme. Neboj. A jak vypadá vůbec takový den herce v angažmá? Máš tam, to není jenom představení, že jo? To ano, jsou ty věci, ano. Co vidí diváci, co ano. Vidí, že je, to je zábava, super, všichni lidi se smějou, herectví je boží. Ale jaká je realita? Herci si pořád jenom hrají, to si každý myslí. Ne, ano, není to ano, tak. Je to hra. No, tak u nás v divadle to funguje tak, že my od 10 do 2 zkoušíme a večer se potom hraje. Záleží na tom, někdy můžete zkoušet i dvoufázově, že jo? Třeba 2 věci naraz, což je teda, nikomu bych to nepřál, zažil jsem to 2x, zrovna teď nedávno. A to zase zkoušíte od 10 do 2 a pak třeba odpoledne, nevím, dáte si pauzu na oběd a pak zkoušíte další 4 hodiny a pak od 7 hrajete další třeba 2 nebo 3 hodiny. Což je teda někdy fakt velký zápřah. A když nejste zrovna obsazený v nějaký nový hře, která se zkouší, tak máte dopoledne volno a to je krása. Máte čas na sebe, já to miluju, protože ještě mimo to fotím, takže já mám čas potom dělat si zakázky a během dne fotím a večer potom jedu na představení a hraju. Takže je to něco, čím trávíš volný čas a taková ta duševní hygiena ano, je právě tohle. Ano, ano, ano. Je pravda, že já když mám pocit, že na jevišti netvořím, tak hrozně utíkám k té fotce. Že mám pocit, že potřebuju něco jako vytvořit, někomu to prezentovat, dostat nějakou zpětnou vazbu a když mám pocit, že na tom divadle sice hraju něco, ale je to takový, že tam někde přicmrdnávám a vlastně se moc nerealizuju, tak hodně rychle utíkám k tomu foťáku. No.
Může se třeba někdy stát, nebo stalo se ti to, že si hrál třeba něco, co si fakt jako nechtěl hrát? Stalo. Prostě se to stává, ale ono je to většinou o tom, že hrajete v něčem, co se špatně zkouší a třeba ten režisér je na vás jako drsnej, vám je z toho špatně, bolí vás břicho na těch zkouškách, nemáte to rádi a takhle si to nastavíte během toho zkoušení a pak už to neradi hrajete. Ale pak může být něco, co vám nesedí jako herecky, co musíte hrát, ale to zkoušení je moc fajn a vás to potom vlastně baví. A podle mě je to celý o tom procesu toho zkoušení. Jak ten proces proběhne, tak potom máte přístup k tomu představení a tak vás to baví nebo nebaví. A co je vlastně podle tebe důležitý na tom procesu toho zkoušení? Podle mě je důležitý nechat těm hercům nějakou volnost, nevyrejvat jim ty koleje a nepředehrávat jim to všechno, aby to dělali tak, jak to ten režisér přesně chce. Dobře, ano, on musí mít jasnou představu, ale mě vyhovuje, když mi dá i trošku volnost a pak mě nějak v té mé cestě vede a koriguje. A tak je podle mě důležitá motivace pro toho herce. Ne ho jenom peskovat za to, že ne, tohle špatně, ale prostě jo, tohle bylo super, pojďme to udělat trošku jinak třeba. Aby se ten člověk neuzavíral sám do sebe, protože spousta lidí to takhle má. Ano, herci jsou extroverti, ale ne všichni. A každý jsme individualita. A já si myslím, že když prostě toho člověka zavřete, tak z něj potom nedostanete tolik, co byste z něj mohli dostat, když ho motivujete, když mu děláte to prostředí hezký. Ta zpětná vazba, to je třeba u nás teďka poslední dobou takové téma, protože je důležitá, ale samozřejmě záleží, jak se podává. A taky ne každý úplně unese, jo? Protože zvlášť třeba, když je člověk na začátku a dělá těch chyb třeba spoustu, tak možná potřebuje někdy slyšet, že jako nedělá všechno tak strašně špatně. Je to pravda. A že jako něco dělá taky dobře, ale zase na druhou stranu nejde jako mazat med kolem pusy, že jo? Takže to je jako těžký. Jaký s tím máš třeba ty zkušenosti? Já si myslím, že se musí ten člověk odhadnout a musí se mu to tak nějak jako nadávkovat, nebo kritika je dobrá, to je samozřejmě jako důležitý, ale nesmíte toho člověka jako sepsnout nebo jako ho seřvat nebo být na něj drsnej. Prostě to, že to nedělá dobře, se dá říct i mile. Určitě souhlasím. Tohle je podle mě ta cesta vlastně. A hlavně hned jakoby říct, hele, tohle to třeba úplně nefunguje, pojď to zkusit jinak, nebo pojďme jinou cestou, prostě jakoby tímhle tím způsobem. Jo, jako hledat ty cesty spíš, ano, než ano, to ano, jako ano, vyloženě než jako ne, zabít. Ne, to je hnusný, ježiš, to je, vypadáš hrozně, nebo hraješ to hrozně. A jaká je tvoje zkušenost z režií, z režiséry? Je to spíš jako tímto směrem, takovým tím jako lidským přístupem, anebo je to jako spíš, ale nikdo nemá čas se tady prostě s někým mazat a přemýšlet, jak mu podat individuální zpětnou vazbu? Já jsem zažil hodně přístupů a je pravda, že na té škole, když jsem začal hostovat, tak to hned bylo docela jako nepříjemná vlastně zkušenost, i když jako skvělá, protože to bylo přesně vyrytý koleje. Ale všichni, i herci, kteří byli 30 let v angažmá třeba, ti nevěděli už, jak mají mluvit, protože ta režisérka po nás chtěla přesně, jak to ona chtěla, tak jsme to museli mi říkat. Takže ona nám to předehrávala. Já jsem měl normálně ve scénáři nakreslený pokoj, v kterým se to odehrávalo, a měl jsem přesně namalovaný dráhy, kudy jdu, po jakým rameni se kde otočím, co jak řeknu. Bylo to fakt to bylo neuvěřitelné, ale to je taky přístup. A to bylo ještě na škole, takže já jsem najednou přicházel od iluze už v tom třeťáku, kdy to je vlastně poslední ročník, že jo, na Božce. No a pak jsem samozřejmě dostal i jako velkou volnost zase u jiného režiséra, což bylo vlastně skvělý. Pak jsem zažil režiséra, který byl hodně herecký, pak režisér, který byl hodně jako obrazový, ten zase vnímal ty obrazy. No je to vlastně, je zajímavý, jak ty lidi, ty režiséři mají ty přístupy úplně jiný, no. Jak je to různý vlastně, že a jako každému herci vlastně sedne taky jiný režisér. Přesně. A je fakt, že ne každý režisér je zvědavý na nějaký vaše pretextové historie, vaší postavy a podobné věci.
Někteří režiséři chtějí, abyste hráli jenom situace, vůbec si nezajímá nějaké vaše pocitové záležitosti, to vůbec nechtějí slyšet. Takže se s tím musíte naučit nějak pracovat. No. Mm-hmm, takže vlastně jako herec se musí taky naučit zpracovávat různé přístupy, protože pořád je to herec, který přesně. Je vlastně jako trošku podřízen tomu režijnímu záměru. Přesně. A já myslím, že tou praxí se to nějak naučíte, že já když jsem nastoupil do angažmá, tak jsem taky byl takovej ten pocitovej herec, že jsem ty věci potřeboval jako prožít a vědět přesně, co tam dělám. A najednou jsem se naučil takový to, že dobře, tohle je moje postava, je to nevím, poslíček, nevím, něco. A ta situace je o tomhle a hraju tu situaci, ale už vůbec to jako nemyslím, nežiju tu figuru tak jako vnitřně. Prostě to jede, nechci říct úplně po povrchu, ale není to úplně to prožívání. A je taky pravda, že na škole vás učí, že ty věci se nejdřív musíte učit prožívat a pak už to umíte jakoby vytáhnout technicky. Ty věci prostě uhrajete technicky, že jo. To už si člověk toho praxi v podstatě naučí, ano, že jo, že už ano. To potom neprožívá, ale ano. Už to jenom tahá vlastně a z těch svých šuplíků. A pak to i jako zrychlíte, že jo, že to tak neprožíváte, nejsou tam ty pauzy dlouhý. Umíte to zahrát rychleji trošku. No jasně, no, protože jako kdybys měl pořád prožívat 16krát vlastně svoji roli, no. Když takhle jako hraješ, jak jsi říkal. No, tak se zblázníš. Jo. Je to pravda. Jasně, no. Ale potom jako možná, že když něco hraješ jako občas, třeba jednou za měsíc někde, třeba člověk hostuje, tak je to jiný, že? No je zase fakt, že já to mám taky rozlišený. Když hrajem třeba Stockholm, který hrajem v 3D kampani, tak to je hra pro 2 herce se 40 divákama na jevišti. Vlastně jsme jakoby ve sklepě zavřený, všichni spolu. A to je jako velmi jako niterní věc. A to jako prožívám furt, to není o tom, že bych to hrál takhle jako rutině. Za prvý je to 2hodinová kláda pro 2 herce přes 60 stránek textu. Takže to nemáme ještě tolik ohraný a nemáme v tom takovou jistotu, takže furt musíme jít jakoby potom jako prožívat to, aby jsme to vedli dobře. A za druhý je to jako podle mě takhle nablízko, když to je, tak ten divák, to je úplně jiný herectví. Tam nemůžeš hrát na druhou galerii, prostě to je najednou je takový filmový a ty pocity tam jdou prostě vidět. A kdyby tam nebyly, podle mě, tak je to falešný a ty lidi to nevezmou. Je pravda, že na těch malých scénách je prostě vždycky všecko víc vidět. Je to asi větší požadavek na herectví, ano, že? Ano, v tomhle. Ano. A já to miluju, prostě já miluju malý divadla, diváky na dlani a to je prostě skvělý. A to není ale placená reklama, že jo? Ty vlastně vůbec nemluvíš o našem divadle, že jo? Který no mně se to tady hrozně právě líbí. A to opravdu jsme si jako neskoušeli, jsem chtěla říct, ale jak se ti třeba, to mě úplně taky zaujalo, jak jsi mluvil Stockholm, to teda není, že jako reklama, jo, ale to mě úplně zaujalo, zavření ve sklepě, to hned chci vidět, jako to mě úplně zaujalo, přesně, úplně jsem četla myšlenky. Jo. Ale to my máme rádi, tady tyhle ty druhý představení, a tam Míro není. Ne, vy tady máte taky jenom jedny dveře, že jo? Ne. Zatím jo, ale my právě taky, takže tam není úniku. My máme hrozně rádi jako imerzivní divadla, site specifika, tady tyhle, takže tohle mě teď zaujalo, jak si to řekla, říkám, to není jeviště, hlediště, ne, tak ne, ne. To si myslím, že si dáme do hledáčku, aby jsme se na to podívali. A jak se ti třeba zrovna z takovýhle klády jako vystupuje, jako myslím emočně, jako že tam vstupuješ jako nějaká postava a pak jako si tam opravdu prožíváš něco hodně těžkého, dlouhého, intenzivního. Jak z toho vystoupíš? Jako co je nějakým tvým trikem? Jako, že tak jsem v pohodě, jdu žehlit, nebo... Já si to odžiju prostě na tom jevišti a ve chvíli, kdy jsme na ty děkovačce, tak to ze mě takhle pomal jako padá a jde to pryč. Není jenom to vůbec... Tak. Ne. Je, podle mě je to celý o té koncentrovanosti a soustředěnosti v tu chvíli na tu danou věc. A vůbec nejsem jakoby typ herce, nebo já nevím, jestli to takhle někdo má, nebo si to jenom říká, že to ještě jako žije další den, nebo že už od rána je v té postavě, já nevím, podle mě je to blbost. Já si myslím, že člověk přijde do toho divadla, tam se začneš soustředit na to, abys to teda udělal dobře, abys tam hrál to, co máš. A když se koncentruješ, tak to prostě zvládneš a pak jakmile prostě to skončí, začne aplaus a ty víš, že to dobře dopadlo, tak to z tebe prostě začne padat a jde to pryč a najednou seš to zase ty. Takhle to mám já. Takhle jednoduchý to je.
To je zajímavé. U mě to je takhle jednoduché. Dobře, tak ono to jinak asi ani nejde v tomhle životě. Ale jak je to, ještě se vrátím k tomu zkoušení inscenace jako takové. Jo? Třeba ta, která je v angažmá, která je tady vlastně tvojí prací. Zhruba dá se říct, že ty inscenace se zkouší zhruba stejně dlouho, plus minus. Oproti třeba tomu, když jsi byl student, tady jsi zkoušel své absolventské představení, nebo když jsi byl v dramaťáku, tam se to zkouší podstatně díl, jak stejně tak jako v hereckém studiu, to je třeba i půl rok. Ano. Ale tohle, jak dlouho se zkouší vůbec inscenace takhle v praxi? Dá se to nějak jako? Klasicky 6 týdnů. V podstatě. Někdy i kratší dobu, podle toho, jak se to nastaví v tom divadle. Já nevím, třeba některé komedie se udělají kratší, protože ten režisér už ví, že to zvládne jako za rychlejší dobu, teda za kratší dobu. Ale většinou je to teda 6 týdnů a je pravda, že když jsem byl v dramaťáku a i na škole, tak většinou jsem se ty texty učil za pochodu, že jsem chodil dost dlouho s textem a nějak se mi to zažilo. Ale teď jsem zjistil, nevím, jestli je to tím, že už jsem starší, ale že mi vyhovuje mnohem rychleji odhodit ten text a nějak ho vědět v té hlavě, abych mohl tvořit ty věci na tom jevišti a nebyl tím svázaný, protože já potom koukám jenom do textu a vlastně nedokážu tolik hrát a něco vymýšlet a vytvářet a partneřit s tím člověkem a něco tam s ním fakt jako zkoušet. Takže teď už to dělám tak, že i třeba ten text pro ty dva herce jsem se prostě naučil strašně rychle. Vůbec jsem to nepochopil, jak jsem to zvládl, protože já nemám dobrou krátkodobou paměť. Já mám dobrou tu dlouhodobou, ale tu krátkodobou ne. Takže jsem se to fakt nadrtil a pak jsme to začali dávat dohromady a bylo to super. Teď fakt preferuju to, že se to nejdřív naučím a pak zkouším. No. No to je i náš styl. Je? Jsem ráda, že jsi to řekl. To je asi to nejlepší, ta znalost textu. Hmm. Jakým způsobem se učíš text? Jako si tak mi tak hezky nahráváš, to jsou takový ty základy a ty otázky, které se neustále opakují, co jde z řad jako studentů nebo lidí, co prochází. Jak se to mám naučit? Jako mám sedět u toho textu, ale když jsou to dialogy, jo? Jaký je tvůj způsob? Samozřejmě nejdřív musíš vědět, o čem to hraješ a musíš už vědět, jak to máš prostě hrát a neučit se ten text, aniž bys to neměl vyložený režisérem, samozřejmě, že jo. Takže nejdřív se čte, to je v pořádku, ty víš, jak to máš dělat a potom si ten text beru a memoruju si ty svoje repliky, vůbec se nekoukám ještě na svoje kolegy. Nejdřív si to namemoruju a potom, když už si to opakuju, tak už koukám na repliky svých kolegů a odpovídám si, zakrývám si text svůj a odpovídám prostě na jejich repliky, abych věděl, samozřejmě, že nemůžeš neposlouchat kolegu, ty musíš být v té situaci a musíš vědět, na co mu reaguješ. Takže pak už je důležitý prostě sledovat ty jeho repliky, vědět, o čem on mluví a na tomu odpovídáš. Dost často ti to nahrává samozřejmě, že jo? Takže tím se ti to líp ještě jako ukotvuje ten text, protože ti to pomáhá. A takže takhle, no. Já se to nejdřív naučím, pak si zakrývám text, čtu si repliky svých kolegů a tím se to hezky zažije. Takže od stolu? Od stolu. Nebo na gauči. Nebo na... Já u toho hrozně rád ležím a pak taky hrozně rád usínám. Jo, takže zjistíš druhý den, že vlastně jako nic neumíš. Ano, přesně. A taky si, jako, jsme se o tom jako bavili, už si to říkal, ale teda ty jdeš po to, když jdeme po tom textu jako takovým, co je jako další práce na roli? Jako myslím, to je tenhle ten člověk. Napíšeš si k němu životopis? Ne, já si přečtu, co o něm říkají ostatní postavy, to mi udělá taky obrázek samozřejmě. Co o sobě říká ta moje postava a pak, když prostě potřebuji nějaké věci k tomu, tak se zeptám samozřejmě režisera, dramaturga, který by o tom měl taky dost vědět. Takže to mi pomůže udělat ten obrázek a pak samozřejmě i během toho procesu zkoušení se něco odkryvá a přidává, že něco ti nedocvakne hned, docvakne ti to až během toho zkoušení, takže takhle. Ale nepíšu si životopis, rozhodně ne, to jsme dělali na škole, ale v té praxi už na to není ani za prvý čas, protože když už máš na repertoáru třeba 9 inscenací nebo 10, tak už je to opravdu jako náročný. Ale jestli to někomu pomáhá, rozhodně ať si to píše, protože si myslím, že to je dobrý. No, teď ty to hezky uzavřel, teď se dostáváme z toho divadla i k tvému natáčení, protože s tím máš taky zkušenosti. A vlastně jsme se tady zmiňovali, hraješ třeba v Příbrami, velký jeviště, a pak jako druhý den natáčíš, jak se jako dokážeš střihnout do úplně jiného druhu jako herectví. No já úplně nevím, jestli to zvládám, ale
Mně přijde docela škoda, že třeba u těch seriálů, který dost často točím nějaké epizodky, že tam není čas na to, aby vám ukázali ten kopr, tomu se říká kopr, že vám ukážou na té obrazovce vlastně, kterou má režisér před sebou, jak jste to natočili, jak to vypadá, jak vy hrajete. Protože u filmu to takhle je. Točil jsem jedno dokudrama s Němcema a to bylo nejlepší natáčení, který jsem zažil. V němčině? Kolegyně hlavní herečka mi odpovídala v němčině, ale já jsem mluvil česky a oni mě pak předabovali. Takže to byla to velká zábava, protože ona nevěděla, kdy končím a já naštěstí německy trošku umím. Takže jsem věděl, kdy ona končí, ale ona nevěděla, ale to bylo v pohodě, to se zvládlo. Ale oni to dělali přesně tak, že pak nás pozvali k té obrazovce, ukázali nám to, řekli, tohle bylo super a tohle pojďme zkusit trošku jinak. Přesně jak jsem říkal já tady ty přístupy, že vás nezavřou, ale dovolí vám nabídnout něco jiného a vy se nebojíte to nabídnout. A to herectví samozřejmě na kameru je jiný. Je to to, co mě vyhovuje víc, ty malý prostory, jak říkám, na divadle. A myslím si, že ne každý to umí. A dost. Někteří lidi s tím mají i problém. Znám castingovou režisérku, která mi právě vyprávěla tyhle ty věci, že si na mě cení to, že umím to filmové herectví vlastně, že to není divadelní, protože dost lidí hraje prostě divadelně. No. Myslíš, že to je těžší na tu kameru než v divadle? Nebo dá se to vůbec tak říct? Myslím si, že na kameru musíte být mnohem pravdivější. Mm-hmm. Že tam si stačí myslet a v těch očích to prostě je. A je to tam vidět. Když to na divadle, když si úplně jako nemyslíte, ale víte, co tam zrovna hrajete za situaci, tak to k těm lidem tak jako nedojde. Takže v podstatě třeba herec, který je zvyklý na nějaký komorní scény, tak má možná k tomu blíž, k tomu filmu, než třeba někdo, kdo hraje v Národním, jenom třeba a někde jinde. Nevím. Já myslím, že umělci z Národního, ti staří bardi samozřejmě, kterých už teď ubývá, tak ti byli v té televizi mnohem víc kovaní, že jo? Takže vlastně oni jsou skvělí v obojím. Ale možná mladí lidi, kteří začínají a mají blíž k tomu komornějšímu prostoru divadlu, tak možná mají větší předpoklady pro to hrát dobře na kameru, nevím. Co by si jako, kdyby si mohl vybrat, jo? Co je v té vůbec herecké branži pro tebe nějakou výzvou, něčím, co by si opravdu chtěl vyzkoušet? Angažmá si určitě vyzkoušeli, muzika, všechny tyhle ty věci, co k tomu angažmá vůbec a oblastnímu divadlu patří, ale co třeba je tvojí jako wow, to by si chtěl vyzkoušet, nebo už si to možná vyzkoušel a něco, co teda jako byl takzvaně hell, peklo. Já jsem si zrovna teď vyzkoušel hrát kabaretní umělkyni, která tančí, zpívá a chodí na podpatcích. Teď zrovna v premiéře, kterou jsme měli včera. A to byla velká výzva teda. Já musím teda říct, že už jsem měl zkušenost, na škole jsme dělali muzikál Kabaret, takže tam jsem hrál jednu z těch tanečnic, jako transku, Helgu a pana Šulce ještě navíc hezkou roli. Ale tam jsem se naučil chodit na těch podpadcích, což nebylo úplně jednoduchý pro chlapa, to je prostě úplně jiný pohyb, jinak přenášíš váhu, je to fakt, nikomu to nepřeju. A teď přišlo tohle a vlastně mě docela překvapilo, jak se to ještě pamatuje, to tělo, že to fakt nebyl takový problém. Ale jako bejt v podvazkách, když je vám 40 v podstatě, nemáte úplně figuru, s kterou jste spokojený a jste tam skoro na tom jevišti. Bylo to pro mě to byla velká výzva, protože já se jako obecně nerad obnažuju na jevišti. A to prostě herec dost často musí, takže tohle. Ale já vlastně, když tak přemýšlím, já nemám nic, co bych úplně si chtěl zkusit, protože jak jsi říkala, muzikál jsem si zkusil, v Černém divadle jsem hrál, v taneční skupině jsem tancoval, takže jako i pohybové věci jsem si zkusil. A v různých žánrech na divadle jsem už taky hrál, takže nevím, no. Teď mě nic konkrétně nenapadá, co by třeba cirkus možná by byla velká výzva. Jo, no vidíš, tak přece jenom si něco našlo. A co třeba taková, co alternativní scéna? Taková ta, co se nedá vůbec popsat, co to vlastně znamená alterna? Tak... To mě nikdy nepřitahovalo teda. Mm-hmm. No vidíš. To mě nikdy nepřitahovalo a asi bych si to vlastně ani nepotřeboval zkoušet, no. Já jsem takový klasik.
Nejsem úplně alterňák. S loutkama jsem hrál samozřejmě, to jo, to mě baví a je to teda těžký. A myslím si, že každý činoherec by si to měl zkusit, protože to vůbec není sranda. Ale nějak nic velkého alternativního jsem se nikdy neskusil. Mně se ještě jako líbilo, jak jsi tady mluvil o tom natáčení v cizím jazyce, kde jako jeden mluví, každý mluví jiným jazykem. A jak jsem se zmiňovala na začátku o té Indii pro děti, jak děti v Indii můžou rozumět vám Čechům, asi všichni jste byli Češi, jak vás to vůbec napadlo a asi jste hráli teda v jiném jazyce, nebo jak to je takhle vycestovat s herectvím, s divadlem? Hanka Baroňová, která vlastně byla, jak to říct, principálkou Formely, tak ta se mnou udělala pohádku pro dva herce a její kamarádka, která byla ještě tenkrát na studiích a spolupracovala s brontosaurama v Himalajích, tak nás pozvala nejdřív do Turecka na festival, kde byla na stáži. Tam jsme tu pohádku zahráli, měl to velký úspěch. Hráli jsme to v češtině, ale s tím, že jsme jim na začátku přečetli v angličtině, o čem ta pohádka je, co přesně se tam postupně jakoby odehraje, protože tam byly zvířátka různý, jsme cestovali po světě, takže koho tam všechno potkáme a tohle. Takže oni věděli úplně přesně, o čem to bude a pak jsme to hráli v češtině. Naprosto s tím šli. A když jsme komunikovali s divákama, tak jsme přeskočili do angličtiny, aby teda jako ta interakce byla, ale to bylo úplně easy a bylo to skvělý. A ty lidi to krásně vzali. A pak jsme jeli právě do Indie, kde byla ta Alice, ta kamarádka. A ta nám zařídila vlastně přes ambasádu, že jsme cestovali docela kus té Indie, skoro za měsíc. A tam to bylo úplně přesně stejný model. Ty děti tam umí všechny perfektně anglicky. Takže to je prostě anglická kolonie. Tam oni se vyučou od začátku prostě angličtinu. Takže to nebyl vůbec problém, takže přečetlo se to, o čem to bude. A děti, ty reakce byly tak neuvěřitelné. Oni, dost z nich jich vidělo divadlo poprvé v životě. Takže my jsme vůbec nevěděli, jaký ty reakce budou. Navíc divadlo v češtině, že jo. Ale to bylo neuvěřitelné. A my jsme mysleli, že ty děti tady v Čechách reagují skvěle, ale když jsme se pak vrátili sem, tak nám najednou přišlo, že ty reakce jsou takový jako chladnější. Přitom ty děti nám dost často lezou po hlavě. je to neuvěřitelné. A byla to skvělá zkušenost, teda musím říct. Ale jak jsem to četla, bez nároku na honorář, jak si můžeš dovolit měsíc nic nevydělat? Promiň, teď mi já jdu ráda, jako se ptám osobně, když ji nebudeš chtít odpovídat, řekni v pořádku, vymažeme tě, ale jak? Rád odpovím. Já jsem v té době byl už v angažmá, takže mi šel stálý plat. A my jsme tam byli v létě, což není úplně ideální, protože v Indii je monzun zrovna v té době, že jo? Tam je takový listopad. Takže jediná možnost, jak tam vycestovat, bylo opravdu léto, protože já jsem měl závazky v angažmá. No a tím pádem já jsem o žádné peníze nepřicházel a vlastně Hanka sehnala peníze na letenky. Ambasáda pak nám tam zařídila nějaké ubytování a některé věci jsme si sehnali přes couchsurfing, takže dost často třeba v Bombaji jsme bydleli přes couchsurfing, v Jaipuru taky. A tak jsme se tak jako potloukali. Já vůbec nechápu, jak to bylo možné, že jsme to přežili, protože jsem byl sám s dvouma holkama v Indii. Jezdili jsme stopem, stopovali jsme kamiony. V horách jsme jezdili, no bylo to neuvěřitelné. Jako já dneska už bych to neudělal, ale tehdy prostě jsem byl mladší, nějak odvážnější, ani jsem se nezamýšlel nad tím, že by mohl být nějaký problém. A fakt žádný problém nebyl. No. Asi je to o tom, jak si to nastavíte v hlavě. Mladší, a kolik ti tak bylo? 28 možná. 28. Vzhledem k tomu, že mi bude teď 40, tak jsem byl mladší. Budeš mít brzo narozeniny, tak dopředu všechno nejlepší. Děkuju. Taky Google řekl, abych to nevěděla. Ale otázka ještě jedna byla a to, že kolik? Teda tak zase, ještě když jsem ještě u těch otázka věku. Když studovat vošku, kolik ti bylo, když jsi šel studovat vošku? Pamatuješ si to? Ježišmarja, počkej, 22, 23? 22, 23. Možná takhle nějak, no. Já nejsem dobrý na počty, teď bych to musel počítat, no, to by bylo 18 nebylo. Nebylo. Ne. Já jsem vystudoval vlastně střední, no. to jsou 4 roky.
A pak ještě 3 roky nástavba. Jo, takže takhle. No, to je jenom tak ne... vlastně ta odpověď pro ty, kdo poslouchají, jak kdo si jako myslí, že už 25 jsou staří, nebo ne. Jako i ve 30, to je vlastně úplně jedno. Typy jsou potřeba všude, že? Ano, ano. A co by si teda vzkázal takhle třeba k závěru? Začínajícím hercům nebo někomu, kdo zvažuje, ale hledá možná i zároveň ty výmluvy k tomu trošku, jo? Pokud to chcete dělat, běžte si zatím, dosáhnete toho. Cesta může být klikatá, ale prostě pokud opravdu chcete, tak to prostě nějakým způsobem dosáhnete. Dneska jsou ty možnosti mnohem větší. Eliška chce taky něco říct? Já jsem jenom chtěla říct, že to jsou to hezká slova na závěr. A my teda děkujeme za tento podcast, za to, že jsi přišel. Já děkuju. A děkuju taky Terce, která tady vedla celou dobu tento rozhovor. A pokud jste doposlouchali až sem, tak děkujeme i vám. A pokud máte nějaké dotazy nebo nějaké připomínky, tak nám určitě můžete napsat na Instagram nebo na Facebook. A my se zase budeme těšit dalším podcastu. Ahoj. Ahoj.